Poblahopřát a poděkovat paní Blance Mackové z Diakonie Vsetín k zisku ocenění Pečovatelka roku 2020 přišli v tomto týdnu i zástupci Vsetínské radnice. Ocenění je zvlášť cenné v situaci ovlivněné koronavirem. Já si nesmírně vážím její práce, protože v těchto nelehkých časech pečovat o potřebné, kteří tuto péči potřebují, tak není vůbec jednoduché. A to období trvá tak dlouho, a co se týká té pandemie, že obdivu každého, kdo se ještě přitom stará o ostatní. Vyhlašovatelé ocenění posuzovali například pečovatelskou práci, přístup k lidem, zapojení v rámci pracovní doby, náročnost terénu a další. Nás zajímalo, jak karanténní opatření změnily výkon pečovatelky roku. Musíme dodržovat vlastně nošení těch respirátorů, roušek, vlastní kontakt, vlastně vyhýbat se nějakým i těm osobnějším kontaktům, třeba s těmi rodinnými příslušníky. My jsme byli hodně třeba zvyklé, že když vstoupíte do domácnosti, hlavně při těch prvních návštěvách, že si vlastně se seznamujete i s těmi rodinnými příslušníky, podáváte si ruce. A věřte, že i to třeba tento malý detail pro někoho, tak jsme si na to i s kolegyňkou museli zvykat, že hold v této době to nemůžeme dělat. Práce v terénu a s ní spojené i riziko kontaktu s osobami pozitivními na koronavirus měly dopad i na rodinu paní Blanky Mackové. Ta o své práci raději doma přestala i mluvit. Protože jsem si všiml hlavně u svých vlastně synů, že když jsem se jenom zmínila, že třeba chodím i v dvou domácnostech v ochranném obleku, tak vlastně měli takovou velkou starost o maminku. A tak se mě i ptali, jestli třeba, proč to musím dělat, jestli to nemůžu vlastně vzdát, tak jsem říkala v žádném případě, že ne, že vlastně oni na nás spoléhají, že my prostě do těch domácností chodíme. A řekla bych, že teď, jak je ta doba delší a delší, tak vlastně si na tady toto i na tento faktor zvykli. To, že není odvahy beze strachu, platí v této době u všech ošetřovatelů, kteří pomáhají seniorům. Že to není někdy vůbec jednoduché, přiznala i sama ošetřovatelka roku 2020. Máte strach? Mám. Je to tak u mě, že v pátek vlastně večer nebo odpoledne se těším domů, ale v neděli vlastně si vždycky večer uvědomuju a řekla bych, že někdy i taková ta úzkost, že zas musíte jít, budete se vlastně třeba oblékat do těch obleků, tak to na vás tak jako docela negativně působí. Paní Blanka Macková se stala pečovatelkou roku 2020 v celostátní soutěži Národní cena sociálních služeb, kterou pořádá Asociace poskytovatelů sociálních služeb.